Good morning, boys and girls. Today we are going to read a text at page 21. So please open your school book at this page 21 and let's read the text with me. What do people have for breakfast? Let's ask the people in Woodland Road. So what do people have for breakfast? Tak je to otázka, v které se ptáme, co lidé snídaní. A jdeme se zeptat lidí ve Woodland Road. This is Matt. He's 10. He lives in 3 Woodland Road. He has breakfast at 7:30. He always has cereal, milk and orange juice for breakfast. He sometimes has a banana, but he never has eggs. He doesn't like eggs. Tak všem těmto slovíčkům byste už měli rozumět. My teďka zpracováváme slovní zásobu 3. lekce, kterou jsme se naučili v jednotlivých hodinách, takže tady využíváme sloveso má a všimněte si, že ve 3. osobě on, ona, ono není have, ale has. Breakfast už znáte od ota, always je vždy, sometimes je někdy a never je nikdy. Tak a já jsem Mata tady společně s dětma ve třídě zpracovala na tabuli. So this is Matt. Matt is 10. His name is Matt. He has breakfast at 7:30 and he lives at 3 Woodland Road. Woodland Road je Woodlandská ulice, číslo popisné 3. Matt always has cereal, milk and orange juice for breakfast. Tohle jsou zkratky, které už jsme používali v našich hodinách, takže doufám, že si vybavujete. Matt never has eggs for breakfast. And Matt sometimes has banana for breakfast. Tak, ukazuju vám to z jednoho důvodu, protože až si přečteme společně všechny textíky z tohoto článku, tak si zpracujete jednu z těch postav. To teď právě dělají tady děti ve třídě a my si mezi tím přečteme zbytek textu. Budeme pokračovat tady tou paní Williamsovou. This is Mrs. Williams. Všimněte si toho Mrs., je to označení pro paní. Mrs. Kdyby tam bylo jenom Mr., tak je to Mr. A kdyby tam bylo Mrs., tak je to slečna, takže Mrs. This is Mrs. Williams. She lives next door to Matt at 5 Woodland Road. Tak tady už jste možná na té kresbě na tabuli pochopili nebo si všimli, že tam byl domeček, který je hnedka vedle toho Matova. To znamená, že she lives next door bydlí ve vedlejších dveřích hnedka vedle Mata. So Miss Williams lives at 5. She has breakfast at 8:00. She always has yogurt, toast and tea for breakfast. She sometimes has cereal, but she never has coffee. Teď si můžete video přetočit a číst společně se mnou. A pak si pustíte video znovu, nebo budete pokračovat a přečteme si něco o Johnovi. Tak doufám, že jste si vrátili video, že jste si četli se mnou a jdeme. Teď to uděláme v obráceně, já přečtu větu a vy budete číst po mně. This is John. He lives at 11 Woodland Road. He has breakfast at 8:30 and he's always in a hurry. Always in a hurry znamená, že vždycky pospíchá. Hurry je pospíchat. He always has coffee for breakfast. He sometimes has an apple.
He never has cereal or an egg. A půjdeme na Lauru. Budeme číst úplně stejně jak první a vy budete opakovat po mně. This is Laura. She lives with her mom and dad at 8 Woodland Road. Laura has breakfast at 7 o'clock. She always has an egg, toast and milk. She sometimes has cereal and she sometimes has yogurt. She never has tea or coffee. Tak, tady v této části nebylo nic, co byste neznali z předchozích hodin. Takže teď vám zadám stejný úkol, co mají teďka děti. Mata jste viděli zpracovaného na tabuli. Stejným způsobem teďka zpracujete jednu z těchto tří osob. Do školního sešitu. So please, open your exercise book, prepare your pen, pencil, color pencils and draw a small project. No a mně už se schází děti na koberci, takže my už si tady postupně budeme představovat jejich práce. No a vy se teďka pusťte do vaší práce doma a za chvilinku si pustíte video, až budete hotoví. A samozřejmě mě to ukážete ve škole jako splněný úkol. Tak tady se kontrolují práce, které se týkají jaké osoby? Johna. Tak zde se kontrolují práce, které se týkají koho? Koho jste psali? Miss Williams, OK. Mrs. Tak a tady se kontrolují práce, které se týkají Laury. Dobře. Takže jestli jste popisovali Lauru, pojďte teďka zkontrolovat s Kájou. Tak, můžeš začít. This is Laura. Laura ever has eggs and toast and milk for breakfast. Okay. What's this? Always. Next one. Laura sometimes has yogurt and cereal for breakfast. Cereal. Next one. Laura never has coffee and tea for breakfast. Okay. What time is her breakfast? 7 o'clock. Okay. And she lives at? House 8. 8. Number 8. Well done. Thank you. Tak, pokud jste popisovali Johna nebo zpracovávali, tak teďka budeme s Františkem. Tak, let's start. John lives at number 11. Okay. What time is his breakfast? 8:30. Okay. He always has coffee for breakfast. Okay. Sometimes apple for breakfast. And never cereal or egg for breakfast. Okay. He never has cereal or an egg for breakfast. Thank you very much, František. No a pokud jste popisovali Williams, Mrs. Williams, tak teď tady s Dominikem. Můžeme začít. Let's start. Mrs. Williams always has yogurt, bread and tea for breakfast. Okay. Mrs. Williams never has coffee for breakfast. Mrs. Williams sometimes has cereal for breakfast. Okay, and what time is her breakfast? Her breakfast is 8 o'clock. At 8
o'clock. Yes, all right, perfect, thank you. Tak doufám, že jste byli stejně úspěšní jako tady žáci ve třídě, který si to tady teďka kontrolují. A to je všechno z dnešní hodiny. So have a nice day and see you tomorrow. Yes, okay, bye bye.